se mi to chlapci líbí moc, teď se mi to líbí moc, teď se mi to líbí moc. Tak mám zkusit 100 měření na spektrák, jedem. Počkej, já to uložím. Vy můžete jet. Tak jedeme. Jedeme, si to ztrácíme, budeme se muset pohnout videoset. Jo, ale je tam vidět sodík, tady krásně svítí. Jo. A ještě nějaké fuj tady kolem toho, jo. Jo. Teď jsou ta spektra, mě řekněte, je to při stejné konfiguraci. Můžeme dostat. Ale víš co, tady máš. Světlo. V tomto experimentu střílíme laserovým svazkem do sady vzorků meteoritů. Vzhledem k tomu, že neexistuje metoda, kterou můžeme tyto podmínky simulovat, tak pomocí našeho laseru, kdy můžeme měnit řadu jeho parametrů, se můžeme dostatečně přiblížit k těm skutečným podmínkám, které nastávají při tom průletu meteoru atmosférou.